zapěnilo. Je Luboš, ty vole. Pěna normálně. Jsi zamedlil, ne? Jaká pěna. Pumpuješ? Plaza, que diga ya, ey, ey, a coro, ey, ey, a coro. Io. Tady bývali několik hodin na stráži, aby jsme se vlastně zbavili těch našich imperialistických špionů. Kdyby tady někdo chtěl odtaď utéct, tak neuteče ani noha. Tak. Dětka, nemáte nějaký lano? Já chci vidět nějaký echt, nějaký výkon potápěcký, jo? Dětko, je to stejně kvůli tobě. Dvoje. No. Vidíš je, jo? Jsou před tebou. Já je vidím taky. Má je? Doufám, že jo. Má je? Neflusej na mě. Prosím tě, a příště si vem pod tu vodu ty správný brejle, jo? Témhle, to nebyly potápěcky ty první, jo? Ale tam taky svítí. Skála na pravo boku! Co jsem mám dělat? Toč doleva, ne? A jo, to je třeba tam. Točím! Je dobrý! Vidíte ty ruce? Uva trsete, borci, já jsem král Jilima! Asi budeme přistávat, aby jsme se napapali. Jaká je hloubka?
10 metrů. Tady jsou bílý fleky pěkně. Ale Viktore, dívej, tam já vidím místečku. Víš no? Bílo. Dívej, hele, já tam najedu. Jeď do bílo. Do bílo jedu. 9 metrů. Trsáš? Tak rád trsám. 8 metrů. Přihonívám. A najednou? Najednou honím. Kolik tam to mám dát? Kolik tam je? Bílá značka. Ty vole, tam toho je jak svině. Tam je to, jak na stará zátočka náhodou. Co? Kde je to žrádlo? Haló, podpalubí? Ano, zde podpalubí. Chystala oběd, já měla hlad. Jídlo je nachystáno, hovězí s knedlíkem. Už servírujeme, ano. Honem. Holo, to dělejte, ten idiot německý chce zase žrát. Tak mu to tam nahažte, ty šlichtu. Žrádlo. Dělala. Neflákala se tam. Krajela rychle ten knedlík. Já vás propustila! Je takový takový kydanec. Vypadla. Honem, Lila. No, dobrý. Bumbala tam. Herr Stumbaufführer, za půl hodiny máte být u vůdce. Dobrý. Už vypadla. No, rozpila můj servis. Já tě vyhodila, ty vypadla. Už utíkala. Ty puclek, ty tady nekoušila, byla, šla honem uklidit ten bordel. Honem. Hetlík nám budům, zubesty, sikta. Nekecala, vypadla. Já hestu befile, je šla. Au. To je bomba, jak to hodně. Čau, za rok. Ty vole, zastavil zvoď, jo.